Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marek Beneš. Pan Marek Beneš je, teď, abych to řekl dobře, jak je to, endrogastrolog? Gastroenterolog. Gastroenterolog. A já jsem si všiml, když se tady stál, jste dělal tak do lidí. Na koho jste to dělal? No, poznal jsem tady pár kolegů. Jo? A řadu potenciálních pacientů. No, ale jenom tak stručně, kdyby tady náhodou někdo nevěděl, co to je gastroenterologie. Tohle je vaše vlastino. Děkuji. Vám, pane doktore, naleju. Děkuji. Jenom stručně, kdybyste to osvětlil. Je to lékařská disciplína, která se zaobírá trávicím traktem. A specialita moje, nebo aspoň se tak považuji, je endoskopie, což je součást gastroenterologie, je to obor, kdy těma hadicema oblíbenýma se šťouráme horem nebo dolem a řešíme různé problémy nebo vymýšlíme různé nové metody, jako je třeba léčba cukrovky a obezity. Já to teda jednou zažil, tohle s tou hadicí. Já myslel, že on jde kropit zahradu, ten doktor. A když šel ke mně, tak dokonce jsem mu chtěl pomoct, že to bude, a on mě řekl, že to bude dávat do mě, tak to mě trošku znervoznil. Ale s tou cukrovkou, vy máte nejen velký úspěch, ale i nějaký velmi progresivní metody, že jo? Toho léčení. Já pracuji v IKEMu, kde se to od nás víceméně profesionálně požaduje. Požaduje. To je vědecký pracoviště, tak, jo? A tam se vlastně dělá výzkum. A kde vlastně máme i veškeré podmínky k tomu, aby jsme ten výzkum mohli v nějakých důstojných podmínkách dělat. No a ta cukrovka, to má plno lidí, že jo? Trápí cukrovka to? A obezita, pozor, mluvíme o cukrovce druhého typu. Aha. Úplně něco jiného je prvního typu, do toho vůbec nevidím, ale do druhého typu to je trošku naše momentálně tedy hobby a doména na našem pracovišti. A čím se jenom tak stručně, čím se liší jednička, dvojka? Jednička je choroba, kterou člověk získá buď klidně i v dětství. Jo, prostě. Kdy prostě imunitní systém zničí buňky, které inzulín vyrábí. Aha. Kompletně. Kdežto dvojka je, že inzulínu je dost, ale tkáně na něj jsou rezistentní. To znamená, ačkoliv by chtěli navázat cukr a dovést ho až do všech tkání, tak ty tkáně na ně nereagují. Takže to je dvojka, což bývala choroba obézních starších lidí, ačkoliv v současné době je to už i u teenagerů. Jo. Ve Spojených státech není problém vidět 18-letého většinou Hispánce nebo negroidní rasu, kdy mají třeba 250 kilo a mají cukrovku druhého typu. No tak, když má 250 kilo, tak to ještě dobrý, že má jenom cukrovku. No tak. No ne, tak je mu 18, ale pozor. V Čechách nikdo takový neexistuje. Hmm. A přesto teda samozřejmě. A nebo k vám zatím nepřišel. A nebo jsme ho neobjevili. Ale u nás zatím to není tak úplně hrozný. No počkejte, my tady máme takový videa, ty jsou od vás, na ty se jak podíváme, ale jaký jsou ta progresivní metoda proti tomu zříšku? Byly prášky nějaký, že jo, nebo se půjčili? Tady máme třeba video od vás, já bohužel nevím, co to je. No, toto video zrovna ukazuje naší metodu, kterou provádíme v IKEMu v rámci studie poprvé na lidech, kdy, jak jste viděli, teďka ten bílý proužek je, kdy laserový paprsek. Tohleto? Teďka to tam projelo a vidíte ty proužky okolo, takové prstínky. Tohle jako? Ano, přesně tak. Tak to jsou takzvané ablační linie, což jsou linie, kde laser spálí ve stěně
tenkého střeva buňky, které ochutnávají střevo. Obsah, co tam jde. Toto je tenké střevo. A oni spálí buňky, které ochutnávají? Ano, vysvětlím. Dvanáctník... A vůbec nevěděl, že takový buňky mám? Hodně složitější. Já jsem byla na gastroskopii, takže pohodě. Ona měla bulimii, ona to zná. Ona stejně všechno vyzvrátila. Takže se tam nic nedostalo. No. Ale každopádně my nazýváme ten dvanáctník, neboli první část tenkého střeva, jako druhý jazyk. Všechno ze žaludku jde do dvanáctníku, tam jsou buňky, které jaksi ochutnávají ten obsah, je tam cukr, je tam tuk a podle toho dají signál mozku. Oni jsou hned na kraji? Jako, nebo jsou hned na kraji. Jo. První no. 50 cm. Jaruno, tohle dej doleva, to je cukr. Víceméně. To jsem tak zlidověl malinko. No, trošku. Ale ty dají signál do mozku, aby se oči podívali, co zrovna člověk dělá, řeknou, sedí v show Jana Krause, nic nedělá fyzicky. To, tyhle buňky to dělají? Jo. Odsejme do toho, když mají dělat ochutnávání. Ty to ochutnávají a teprve mozek si z toho udělá určitou analýzu. Co se děje? Co se děje, co se přijímá do toho tenkého střeva, co ten člověk jí. A když se zjistí, že není potřeba nějakou energii vynaložit, tak to uloží. Jakmile? Uloží to do tuku. Do tukový tkáně, do břicha. Prostě. Do břicha. Nebo do zadku to dá, ne? A nechá si to tam na horší čas. Časy. Ano, to já to když taky, my ty buňky zlikvidujeme, jako tohle děláme laserem, tak ten jazyk jakoby oslepíme a ten jazyk tím pádem nepozná, že tam jde cukr, tuk. A mozek si myslí, ten člověk trpí, ten člověk už dlouho nic nejet. Já mu a začne mobilizovat rezervy. Ten tuk. Ten tuk. Proč koukáte na mě? Abych vypadal potom jako... Děkuji. Takže tím pádem dojde k hubnutí a zlepší se cukrovka. Dobře, říkáte, že ten mozek je zblblej tím, že tam už spálíte ty ochutnávače. No ale tak on může být zblblej, jako abych nestratil schopnost číst třeba nebo něco kvůli tomu, že hubnu. Ne. Je to všechno o poměru příjem a výdej energie a náš organismus je stavěný na život ve středověku. Tvrdá práce, žádný cukr. Žádný cukr. Maximálně cukr v ovoci no, a v medu. A v medu. Což toho nebylo tolik. A alkoholu taky málo. Alkohol je vysoce energetická substance. Takže no tak, kdybyste žili jako ve středověku. K tomu, jak to děláte, ty metody, co vy používáte dneska moderní pro tyhle lidi, co chtějí zhubnout? Za prvý musíme říct, jsou to pacienti s cukrovkou obézní, to je jedna věc. Ano. A pak jsou to jenom obézní. V těch druhých obézních třeba právě tou hadicí nebo tím endoskopem zmenšujeme žaludek. Vy mu zmenšíte. Možná, jestli tam je video. Dejte nám video. To... Když tak musíte říct, jestli to je to pravý video. A vy mu zmenšíte žaludek, čili on má mít. My ho sešijeme, to je tato metoda. To je tohle, jo. To jsou takový branč, že chytneme kleštičkama žaludeční stěnu, vtáhneme, sešijeme a my ho vlastně takhle jako pomrzačíte o 60%. Takže se do vás vyjde jeden knedlík a ne 8 knedlíků. A jsem jako najedenej? Jste najedenej. Máte pocit, že jste zcela najedený. A co tohle to tady? To je steh z předchozího šití. Jo, ono už... Prasklo. Ono už mu to prdlo jednou, jo? Ne. To je jenom zbytek, který už jsme předtím ustříli. Aha. A když se hodně nají, tak to praskne? To je tak pevný, že nepraskne. Ne? A navíc je těch stejů tam... Když tak mu vyjede ten přebytečný knedlík. No to... ty ochutnávačky řeknou, vrať, to je plno. To je zajímavá myšlenka dělat to oboje. To jste vy... Jo? To nazvu po vás možná. Krauzová no. Metoda. No takhle, hlavně, ať tam není úmrtnost, jo, žádná. No a teďko on přijde za rok, že už je zase tlustý. A to je přesně ono. Je vidět, že opravdu je to zcela tak a je to trošku problém, ale všem vysvětluju, že tato metoda jsou takový nůžky, které rozšmiknou ten bludný kruh. On je tlustý,
má cukrovku. Protože má cukrovku, je tlustý, protože je tlustý, má cukrovku. Nemůže se hýbat, protože ho bolí klouby, protože je tlustý. Když ho o 30 kilo odlehčíme, začne se hýbat, bude mít menší cukrovku, nebude tloustnout. Takže jako rozmotat tuhle spirálu smrti, to používám takový hrozivý slovo, aby se mě trošku vyděsil, stejně to nefunguje, ale... Má tenhle efekt, no že to má vlastně celkový význam. Má to efekt na to, aby ten člověk se naučil trošku žít, začal se hejbat a potom už je to trošku na něm. No a ono dneska je čím dál víc těch operací, co se dělají vlastně už bez nože, těma otvorama, že jo? To je všechno endo, nebo co? Ano. To je endo. A co jsou, to je takzvaná chirurgie, endoskopie, chirurgie přirozenými otvory. Ano. No tak byl by jeden zvláštní otvor na operaci. Žena má 3 přirozené otvory, muž 2. Děkujeme, že jste nám to připomněli. Já takhle, já počítal muž 3, protože jsem počítal 2 uši, jako jo. A já teda mám 4. 2 uši, pusa. Jste vyšší, lepší ano. Vývojový stupeň už. No, ale tak v čem jste teď nejlepší? Nejlepší jsme v té metabolicko-bariatrické endoskopii. To znamená cukrovka, obezita, endoskopicky, znamená mini-invazivně. Mini-invazivně. To je i pro pacienty, kteří mají cukrovku, jsou starý, mají nemocné srdce, anestezolog je neuspí, chirurg je nebude operovat, my jim dokážeme pomoci. Jo. Prosím vás, s těma střevama se to taky zlepšuje, oni se dělají ty povinné vyšetření, že jo? A to je přesně ono, no. Proto jsem vám totiž taky přines dárek. Jo. Toto je kolonická kapsle. Jo, to je to, jak si ten test můžu udělat sám. Ne, to je kapsle, která se polkne, má svůj zdroj světla a svoje 2 kamery a proleze celým trávicím traktem, všechno natočí, takže vlastně nahradí ty hadice. Nekecej. To je super. To je krásný dárek. Nevím, kdy jste měl, nebo jestli vůbec, preventivní koloskopii. Jsem měl, no. Tak to je dobře. Ale měla by se opakovat, já nevím, 8 let, tak třeba příště to můžete použít. Počkejte, tohle polknu. Ano. Ono to mnou projede. Ano. Všechno to natočí. A my si to potom s panem docentem Drastichem prohlídeme v IKEMu. A já si to nemůžu dát na flešku? Můžete. Budete mít Ivuše, krásný... pojď se podívat. Krásný den. Mám tady super jízdu, hele. Toto frčí. Všechny polypy najdeme. Opravdu, jo. A vy o tom vůbec nevíte, že to máte v sobě. Je to trošku luxusní taková věcička. Počkejte, no, ale já musím... Počkejte, luxusní... Jak to pojišťovna vyndám? To ještě nehradí, ale... Jak to vyndám? To vypadne samo a vyhodíte to. Ta kapsle vysílá signál do takového rekordéru, takže vy to nemusíte lovit ze záchodu. Já myslel, že v tom to bude. Ne, to se vysílá. Já jsem si říkal... Ježiš, já si spláchnul celý biják. Tak vy mě dáte ten strojek, já s tím půjdu domů, tohle polknu, pak budu dávat bacha, až se to objeví. Ano. Tak vám zavolám, že je to natočený. Tak a já si přijedu. Jako pro tohle to bude... Pro ten rekordér. Já myslel pro tohle, já bych rád spláchnul po tom. To si spláchněte. Ale pozor, nenechávejte to, když to už teda budete chtít vylovit, no. Tak to nenechávejte vedle toho rekordéru, protože ono to pořád natáčí. To se nám stalo, že pacientka to nechala v koupelně a teďka k té kapsli přišla kočka. A teďka přišel syn a koukal na to. Teďka přišel manžel se vykoupat a to všechno tak. Ještě, že o vás nemluvili, ne? Co si myslíš o tom Benešovi? Ono to nemá nahrávání. Jenom vizuál. Tohle je úžasný už jenom proto, že to je tak vědecký, jak mě to ohromně rajcuje. Ne? To nemělo moc lidí, ne? No...
Kolik my jsme toho už udělali, Pavle? Hodně. My jsme začali v IKEMu jako první, respektive Banocen Drastic, a udělali jsme toho nejvíc asi v České republice, určitě v Československu a nejspíš v střední Evropě. Je to, Izraelci to vymysleli samozřejmě jako vedlejší produkt vojenského průmyslu. A jo, že oni se dívají vojáků do vnitřností, jestli tam něco nepašuje. To bylo naváděcí systémy na rakety. Ale nebojte se, žádná nepřiletí. No jako. Já bych pak nešel po městě a jako ten generál iránský, bango! A Trump řekne, máme ho, ale. No, takže to není, no. Takže pár tisíc lidí to tady dělalo už. No tak dobře, no. Já o tom v životě neslyšel. Ale za to vám moc krát děkuju a těším se na tu vědeckou spolupráci. Budete mít krásný film, který jako si můžete pouštět pak. No, si k tomu udělá muziku, trošku si to zestřeje. Marek Beneš!